A že já absolutně to není férové. Já jsem celá nevěděla, co ty, že tam byly nějaké amnese. Já nejsem nějak škodlivá, já jsem nikdy nebyla. Já jsem, já absolutně tady, i když je to jenom podmínka, tak mě to opravdu bádlo, že mě to opravdu, jak se řekne, to bádlo mi, že mě to opravdu, no, abych dokázal říct všechny věci, ale a opravdu to pro mě bude způsobat nervozitu. Jenom to, že chci říct, že opravdu, že já bych měla být této žalby Of the remaining weapons protože on the ground.